Přátelé, já vás vítám u dalšího videa tady na kanále Lukas TV. Dneska se chci zabývat jednou věcí, která mi nedá spát. Na iDNESu proběhlo několik rozhovorů nebo článků s naším nejvyšším ústavním činitelem, ano, Milošem Zemanem, bohužel toho času prezidentem této republiky, kde projevil nějaký názory, s kterýma já se absolutně jako člověk, jako občan téhle země, jako svobodomyslně smýšlející člověk, absolutně nemůžu ztotožnit. Vážení přátelé, o co teda jde? 10. října vyšel na iDNESu článek, nebo respektive rozhovor s Milošem Zemanem. V tomto rozhovoru Zeman na otázku redaktora, co mají dělat všichni ti, kteří jsou postihnutí opatřeními vlády, a je jich opravdu hodně. Jsou to statisíce lidí, kteří jsou postihnutí opatřeními vlády, ať už to jsou podnikatelé, kteří prostě nemohou provozovat svoje činnosti, ať už jsou to jejich zaměstnanci, ať jsou to návazní dodavatelé. Celý tenhle řetězec je postihnutý. Jsou to statisíce lidí, statisíce subjektů, který potenciálně ohrožují tyhle opatření na příjmech. Všichni něco platí, všichni mají nějaké závazky. Není to jejich vina, oni to nezpůsobili. Jim prostě bylo řečeno, nebudete podnikat, končíte. Vy tam nemůžete být tím pádem zaměstnaný, protože váš šéf nemůže podnikat. Tohle řekla vláda lidem, statisícům lidem. A Miloš Zeman řekl, jako odpověď, neschopní, ať zkrachují a pražská smetánka, ať čte knihy. Za mě jsou tyhle slova absolutně hanebný. Absolutně hanebný. A už jenom z toho důvodu, že Miloš Zeman je člověk, který nikdy nepracoval, nikdy nepodnikal, nikdy nic nevybudoval. Miloš Zeman je člověk, který celý život, a když budu brát jenom po revoluční čas, posledních 30 let byl přisátej na státním cecíku. 30 let je živený z našich peněz, z peněz daňových poplatníků. Miloš Zeman se celým svým životem jenom prolhal a prožvanil. Nic nevybudoval, nic hmotného, jenom žvanil, kecal a lhal. A nejenom to, scházel se ze šloufy, nechal se delegovat od Mrázků, privatizoval s Babišem Unipetroli, Pertimexy a s Izraelcema dálnice D47 a Diak Human a další kauzy, které tady ani nechci zmiňovat. Nejenom, že nic nevybudoval, ale za tímhle člověkem jdou 100 miliardový manka. Jeho vláda byla jedna z nejzločinnějších vlád v historii téhle země. Jenom z jeho vlády bylo několik ministrů pozavíraných ve vězení a v kriminálech, například Ivo Svoboda, za vytunelování Liberty. A tenhle člověk bude něco říkat o schopnostech a neschopnostech. Lidem, kteří poctivě něco vybudovali, zaměstnali lidi, ať už tamhle na dědině v nějaký hospodě nebo tady v centru Prahy, to úplně jedno. Těmhle lidem on bude říkat, ať zkrachují. Prezident, který má sjednocovat tuhle zemi. Prezident, který má v téhle těžké době podat ruku a nabídnout nějaký smírný řešení, zastat se svých občanů. Samozřejmě, proč by to dělal, když je jednovaječný dvojče s estébáckým premiérem? Ani jeden, ani druhý nemají sebemenší empatii vůči svým spoluobčanům. Ani jeden. Žijou odtržení od reality. Zeman na hradě, na sídle českých králů, tím, že tam je a produkuje tyhle hovna, který z něj padají, tak pošpiňuje naši historii, pošpiňuje všechno, na čem máme být hrdí. Stydím se za svého prezidenta a stydím se za všechny, kteří tohle individuum volili, tuhle kreaturu lidskou, tohle morální dno tohoto prolhaného jedovatého dětka, který ani v té nejtěžší chvíli za posledních 30 let není schopen stát při svým národu a přestat kydat špínu a hnůj na všechny strany. Stydím se za to. Mimo jiné, v tomhle článku řekl ještě další velice zajímavou věc. Doslova řekl, že umělci vytvořili svá nejkrásnější díla tehdy, když byli hladoví. Takže vlastně Miloš Zeman, tenhle ještěr, tenhle šedivák, který mu umění absolutně nic neříká, tenhle cynik, člověk, který pravděpodobně trpí sociopatickými sklony,
který nenávidí protinázory, který nenávidí všechno, co činí člověka svobodomyslným, technokrat moci, tenhle člověk bude lidem, který kultura živí, kteří tvoří kulturu pro tenhle národ, pro tenhle lid, který tady žije. Ale ne kulturu, kterou žerou voliči Miloše Zemana jako ordinace v Růžové zahradě. Kulturu skutečnou, hudbu, festivaly, divadla, to všechno, co dělá prostě nás námi, lidi, kulturními lidmi, tak to on špiní tímhle způsobem? Necháme vyhladovět umělce, aby vytvářeli svá nejlepší díla? Jak tohle vůbec může prezident republiky říct? On pohrdá kulturou, tenhle člověk. Tenhle člověk pohrdá pravdou. Tenhle člověk pohrdá vším, co je lidské. Samozřejmě mohl bych tady o tom povídat do nekonečna a dávat najevo, jak jsem strašně nasranej. Přátelé, jsem. Opravdu jsem strašně nasranej. Ale nechci, aby tohle video vyznělo čistě negativně. Protože samozřejmě, pokud se necháme pohltit touhle negací, těmahle negativníma výtryskama, který prostě z úst tohohle člověka vycházejí, bohužel nejvyššího ústavního činitele, tak vlastně oni vyhráli. On vyhrál. Ne, nenechme to tak. Pojďme dál zkusit žít v rámci možností, které nám jsou dány. Pojďme nepřijímat automaticky všechno, co z hůry, ať už od Zemana, Babiše, z médií, na nás padá. Pojďme nad tím kriticky přemýšlet. Nenechme se zastrašit podobnými Zemany v tom, co je nám blízké. Pojďme dál zkusit fungovat. Mějme mezilidské vztahy. Tvořme kulturu. Tvořme. Žijme. Říkejme pravdu a prostě žijme láskou. To je prostě jediná cesta dopředu. Jednou tady ty věci skončí a bude zase líp. Zeman, to je otázka času, kdy tady nebude. Jeho mandát končí, velmi brzo prostě nás opustí z úřadu prezidenta a doufejme, že už prostě se tohle nikdy nebude opakovat. Přátelé, chci říct hlavně jednu věc, je to můj názor, nikomu ho nenutím. Mě to prostě naštvalo, chtěl jsem to v tomhle videu sdělit. Pochopitelně pak, že i vy sdílíte podobné názory na to, co se teď děje, na naší vrchnost v uvozovkách, klidně tohle video sdílejte. Je to fakt opravdu jenom o tom, aby jsme si uvědomili, že tohle už ne. Že tohle už si prostě nemůžeme nechat líbit. Nemůžeme jenom tak sedět a nechat tohle jen tak být. Každý by měl k tomu zaujmout nějaký svůj postoj a ideálně negativní za mě, protože tohle prostě není hodno prezidenta České republiky, hodno nejvyššího ústavního činitele. Přátelé, díky moc, že jste se na to video koukli. Pokud se vám líbilo, dejte like, odběr, zvoneček a já se s váma budu těšit u dalšího videa. Čus!